Tady je máme. Wi-Fi modemy použitelné u Atari ST, Acorn a dalších počítačů. Základem modemu je takovýhle fešácký čip. Je to vlastně ARMový počítač, který má vyvedeno připojení na dvě ethernetové linky, anténu na Wi-Fi, sériák, a to je základ pro to, aby se mohlo nějaké přes sériový port připojené zařízení, například to Atari ST, připojovat přes Ethernet nebo přes Wi-Fi k internetu. Hotový modem k STčku vypadá nějak takhle. Vidíme Wi-Fi anténu, sériový konektor, který se připojuje k Atari, a tady máme dva ethernetové konektory. Tady jsou vyvedené ledky, které ukazují aktivitu sítě. Takový malý fešák. Neodpustil jsem si takovouhle limitovanou edici Darth Vader, zase s dvěma ethernetovými konektory, sériákem, anténou, ledkami a tady jediný ovládací prvek, tlačítko. A pak tu máme ještě jednu věc, která s Atari nesouvisí, ale tyhle počítače se připojují k internetu obzvlášť nesnadno. Musíte na to schánět takové ty mini poduly a podobné kraviny. Takže od toho je tady zase takhle vypadající model mého modemu. Pokud se chceme z Atari nebo jiného 8-bitu, 16-bitu a podobného mnohobitu připojovat ke službě Plato, musíme nejdřív vytvořit účet přes webové rozhraní služby Irata Online. Zadáme plné jméno, e-mail, přezdívku, kterou chceme používat, skupinu si vybereme a rovnou i volíme, jestli chceme vytvořit účet pro autory přednáškových lekcí interaktivních, protože systém Plato původně sloužil především k výuce a k provádění online výukových interaktivních lekcí. Po odeslání formuláře nám někdo někde ručně vytvoří účet a pošle nám oznámení, že účet byl vytvořen a že se můžeme z 8 bitů přihlašovat. A při přihlášení z 8 bitů si teprve vytváříme heslo ke svému účtu.
kterém máme připojený k počítači. V kartridži je uložen emulátor terminálu VT100, který nastavíme na rychlost 19200 bodů. To je nejvyšší rychlost, jakou standardně Atari ST komunikuje, a je to rychlost, kterou modem naprosto v pohodě zvládá. Dokázal by i rychlosti ještě vyšší. Pro začátek se modemu zeptejme, jakou má verzi firmwareu. Vidíme, že s námi komunikuje a můžeme nastavit server, ke kterému se má připojit. Jsme k BBS připojeni a můžeme jít do menu